Zdravím vás z Prahy, z výstaviště Letňany, kde až do soboty můžete na veletrh For Arch. A my se teď nacházíme u takových malých domečků. Modulární výstavba se tomu říká. A všechno nám prozradí Lucie Svobodová ze společnosti Fabrio. Dobrý den. Dobrý den. Co to vlastně je ta modulární výstavba, tak velmi populární v této době? Každý o tom mluví. Co to přesně je? Tak modulární výstavba je vlastně jeden ze systémů výstavby jako takové. Vyznačuje se tím, že vlastně předem vyrobené moduly se skládají dohromady a tvoří jeden určitý stavební celek. Moduly se vyrábí ve fabrice, v továrně pomocí linkové výroby a ty moduly potom vlastně se převáží již hotové pomocí jeřábu na místo určení, to znamená na stavební pozemek, kde se položí, zapojí se do inženýrských sítí a vlastně můžete si využívat své zahradní moduly. Napadá mě, co vlastně v takovém domečku může být, protože těch možností je asi hodně. No, jak říkáte sám, těch možností je opravdu hodně. Ty modulární systémy vlastně přímo vybízejí k tomu vytvořit si v tom prostor, jaký vlastně buď potřebujete, nebo chcete. Toto je taková kuchyňka, takový zahradní domeček, kde můžeme odpočívat. Můžeme tady odpočívat. Tady jsme vlastně vytvořili kuchyňku spíš jakoby pro dámy. Je v takovém Provence, zahradním stylu. Jak vidíte, můžete si tady určitě uvařit, můžete tady relaxovat, odpočívat, můžete tady mít určitý relax koutek, vytvářet tady různé věci, co vás vlastně zajímají. Takže určitě ty zahradní moduly jsou vytvořeny k tomu, vlastně se přizpůsobí k vám a můžete si v tom vytvořit aktivitu, kterou vlastně chcete. Když už se rozhodneme pro tedy modulární stavbu, co všechno je k tomu potřeba? Myslím tím, jak připravit pozemek, možná také stavební povolení a tak dále? No, s tou modulární výstavbou je to celkem jednoduché. Co se týče konkrétně tady těch zahradních vlastně domečků, tak určitě mnoho lidí ocení, že na to nepotřebuje vůbec žádné stavební povolení, protože splňují normu do těch 40 metrů čtverečních. Každý ten domeček má rozměr 6x3 metrů, to znamená uvnitř 18 metrů čtverečních a tím pádem vy si vlastně můžete dát na zahradu přímo 2 domky a nemusíte řešit žádné papírování a už si rovnou můžete užívat vlastně těch prostorů. Pouze připojit elektřinu? Připojit elektřinu, vodu, plyn. Přesně tak, jak kdo potřebuje. Každého dne zajímají energetické náročnosti budov a staveb. Jak je to vlastně se zateplením, okny a tak dále? Co tam všechno jde udělat? Vlastně ty stavby jsou energeticky velmi nenáročné díky využití vlastně moderních technologií a materiálů, takže neprodopíte určitě Mailand. Můžete v tom žít úplně v pohodě za pár korun, což každý určitě v této době ocení. Vlastně základem je masivní ocelová konstrukce, díky který ten modul drží opravdu velkou stabilitu a kvalitu. Modul má 5 tun a opravdu v něm můžete vlastně využívat ty prostory desítky let. Toto je takový pánský, ano, takže tamhle dámský, tady pánský pokojíček. Je možnost udělat ten domeček větší? Je možnost udělat přesně větší, jak říkáte. Těch modulů vlastně si můžete postavit a složit dohromady, kolik vlastně chcete. Funguje to vlastně v uvozovkách. Stavebnice? Jako stavebnice, přesně tak, jako stavebnice. Spojí se různě dohromady, dají se kombinovat. Můžete si je postavit vlastně v různých i tvarech. I na sebe do patra vlastně fungují až do 5 pater. Takže vlastně můžeme buď rozšířit stávající bydlení, přesně tak, anebo si vytvořit na zahradě to svoje prostředí, které potřebujeme. Přesně tak. Jak jste řekl správně, můžeme rozšířit vlastně stávající prostory domu na bydlení, udělat si zimní zahradu, rozšířit si obývák, ložnici, takže se to dá přirazit vlastně i k stávajícímu domu. Můžeme si v tom postavit i garáž, dílnu a takovéhle krásné zahradní domy. My jdeme na kafe teďka, konečně, a vám přejeme hezký den a budeme se na vás z For Arch z výstaviště Letňany Praha ještě těšit. Naschle.